teda si to musím trošku poupravit, protože... Okay. Já si to musím poupravit, protože to... mě se to natáčí špatně, já jsem tam taky chtěl být sám jako slyšet. Takže tohle smažu. Smažu dva let's playe, dám koš. Vítám tě u mého dalšího videa, jsem to s kámošem. Smazím. Hej, pozdrav. Je, čau. Jo, jsem tu fakt s kámošem. A dneska budeme hrát let's play, že ano? Asi jo. Jak asi jo? Jo. A koho let's play budeme hrát? Jak chceš. Můžete pozdravit, akorát jsem... Počkej, ne, ještě ne. Volby... Počkej, volby... Když si vybereme skin lidi, vezmeme si negra. Negra. Tak jo, můžete taky to... jo. Můžete taky pozdravit, protože jsem akorát zapnul natáčení. Čau. Čau. Trošku lagy jsem z toho dostal. Hej, ale vlastně my nemůžeme to, počkej. Zkusíme ten let's play, ale to asi nepůjde, protože... Já jsem zapnul svůj. Aha. Options. Tak nic, no, tak... Počkej. Hello, comment, start LAN world. Akorát teď si teda musím dát... Jo lidi, tohle je můj to svět. Kolik mám FPS? Kámo 30, ok kámo, je to úplně strašný, takže si to musím dát. Já mám hrozně málo FPSek. Kámo, mě to jede na... Ok, kámo, je to strašný. Kámo, já si dám úplně co nejmenší čunky, to pomáhá. Particles minimal. Počkej, nejmenší čunky. Jo. Počkej, kámo, já se to taky musím upravit. Video settings. Dobrý, já už to mám celkem lepší. Tak já můžeme hrát. Tady vám teda ukážu vám můj svět. Viděl jsi to venku? No. Minimum. Tam byl extrémní blesk. Indikátor. Tak, máme survival, že jo, aby jsme nepodváděli. Tady máme farmu na koberce. Hej, počkej, musím na tebe zkusit joinout. Můžeš zkusit, dal jsem LAN world. Trošku to teda stumem. Ne, ale my musíme být, že na stejný Wi-Fi. Třeba ne. A já, máš open to LAN? Jo. Jde. Mě to neukazuje. Aha, tak já jenom provedu světem a pak půjdem na rajče. Pojď na Minehub. Minehub nemůžu. A jo, jak no. Tak jdem na rajče. OK, tak já jenom ukážu teda můj svět. Tady teda je můj současný dům. No. Současné, jo, tak. Byl. Kámo, vítej Evropapa, registruj. Okay. Register. Tady to můžete vidět. Tady mám půdu, ve které nic není, teda. Zatím. Já se srandu. Tady je můj dům, který uvidíte, když vydám vlastně další let's play bez mikrofonu. To je můj první. Hej, takový to Cápek chce natočit let's play bez mikrofonu, sami nejde, takže nebudu natáčet. Tady je můj další minulý dům. Tady už jsem byl celkem kreativní. Hej, půjdeme na survival, na tom rajčeti. Jo. Okay. Čekaj, já nemůžu ven, tak. Já nevím, jestli mi z toho rajčete nedali ban, nebo jestli mi to nedali na jiný server. Tak, tady je můj současný dům. Vylepšil jsem si to díky tomu, že tady mám trapdoory, které jsou průhledné, takže to máme. Počkej, to máš? A teď se teda jdeme přepojit na rajče. Hej, jo, to má. To má. No. Co to rajče? Rajče už se načítá. Dívejte na můj skin lidi.
celý černý. Počkejte, já vám ho ukážu takhle. Já bych ho taky chtěl vidět. A ostatní lidi podle mě u mě taky. Podíváme se, jestli to nahrává potom teda. Počkej, moje stand nahrává. Jo, nahrává. Ježiši, já jsem taky dobrý. Jo, nahráváme. Lagy? Načti se už. Počkej. Bude podle mě hrozný mikrofon. Já nevím stejně, kde má můj počítač mikrofon. Zatím tu nejseš. OK. Jdeme se přihlásit. Lomeno. Register. Heslo 1 je zabraný, to mám já. Sakra. Jsi ho chtěl sníst, viď? Tak mám lepší heslo než ty. Heslo 2. Jak jsi to zjistil? Kámo, já to typl. Ty máš fakt heslo 2? Aha. VIP, váš profil, výběr. Jo, výběr lobby. V jakém seš lobby? V Survival Origins. Jo, tak ty kámo, mě se to vůbec nelaguje, to je dobrý. Ale mě taky ne. Serveru. Anarchy, Survival Origins. Jo, Se potkáme. počkej, já vím, kde seš. Já mám dobrý věci. Já mám taky hned kamení. Fuj, tady je to úplně rozbitý. Jo, počkej, buď tam, já vím, kde seš. Tady je úplně vylitá voda všude. Počkej. Ne, FPS, jo. Tady je úplně všude dřevo a vylitá voda. Počkej, lomeno, a Deadbush. Je 17:00. Čau. Dobrý skin. Čum. Já jsem si ho tam nepodíval. Tak půjdeme si udělat dům. Yes, můžem. Počkej, já Ne, kámo, já se nemůžu vystavit. Já ti hodím nějaký bloky. Ne, ale to nepomůže, protože já jsem to ležel na spawnu. A tam se nesmí těžit. Počkej, vlastně máme ten TPA. Takže tohleto je prosím vás spawn na... Můžeš mi to přijmout? Jo, sorry. Jako sorry je strengu, ale prosím, oprav to. Jakože jo, no. Ne, ale já chci vytěžit nějaký strom. Tak jdem, pojď. Pojď za mnou. Musíme to tady proskákat. A já mám lagy, hele, tady je tlačítko. A jo. Tady už se může těžit. Nice. My máme, oni ty věci jsou, no dobrý, já už jsem myslel, že jsou ty věci nezničitelné. Jako bylo by to dobrý. Kámo, mně se to strašně seká, když mám ten render distance. Tak, Na max. teď to je lepší. Mně se to seká kvůli těm všem blokům, kámo. No ale mě taky. Sorry, tady vlastně už není spawn. Kde si postavíme dům? Tady je to asi všude zabraný. Jo, kámo, tady. Počkej. Tady to nejde. Můžu udělat resku já? Ne, nebudem si dělat resku. Ne, kámo, jestli nechceš, aby Tak se... si ji udělej, jenže já nevím. Zde nemáš oprávnění na destro, jak kdo se tě ptal. Zaspomenem trošku chat. Nebudem spamovat chat. Tak si postavíme dům tady. Sorry, to nejdu. Já nechci být na tý. Já tady mám všude lagy, kámo. No ale to je kvůli těm blokům, že jo. Kvůli tomu, čekej, dáme options. Video settings. Ne, kam já chcípnu ještě hned na začátku. Jo. Čekej.
Já jsem vypnul ten. Dobrý, ale... No, Hele, tamhle je nether portal. jdem, počkej, kde? Tady u mě. Stůj, funguje. Jo, dej si to po A. Já tam dojdu, já viděl tu chvilku tvé jméno. Tak počkej, opravíme si nějaký bloky a uděláme si z toho dům. Tady je dům pěkný. Kde? Ukradneme si ho. On tam má ale asi cápek kresku. Nemá? Hej, já jdu do nedru. Nechoď tam. Možná. Dobrý, včilu. Ahoj. Tak tady je to taky dobře rozbitý, no. O, kamu, viděl jsi ty blesky? Aha. Kámo, rezidence, ok, máme rezidenci. Ty jsi tady udělal desku? Ne, mám ji udělat. Asi ne, já jdu pryč. Tady mám ještě... Může to přestat venku bouřit? Kam jdeš? Jen kudy. Ale ten barák tady už není. Ho někdo rozbořil. Čekej. Počkej chvilku, jo. A já si... Čo? Čekej. Lomeno. A. Evropa pak. A prosím, přijmi mi to. Díky. Patís. Kámo, já dostal najednou lagy. Kam jdeš? Jsi dobrý? Co? Já jdu tudy, po horách. Jsem horolezec, víš co? Hej, Ale když to budeš upload... ať přestane pršet. Tady není deska, ale je tady pěkný místo na dům. Kde seš? U mě, počkej. Dej mi to po A. Klidně, jestli chceš. Nebo jako jsem tady nahoře na tým. Nahoře. Chceš na mě teda to po A? Já bych chtěl přijmout. Kámo, jak to, že máš tolik peněz? Co je? Já mám peníze nějaký. No. Teď mám rajče coiny 0, peníze 0. Ne, ale když dáš lomeno bank. Aha. Počkej, tady je backpack. What the fuck, tady je backpack. Vidíš? No. Když dáš lomeno a, tak tam máš backpack. Pustí, tam mám baťo. Tam ulezím jídlo a tak. Prej baťůžek uzavřený, kámo. Tak jo, můžeš začít stavět. A co? No dům? Kam já se asi udělám sám to. Hele, tady je ten crafting table. Tak si to uděláme vedle sebe. Kámo, já si udělám dům tady je mega hezký plácek. Já jsem se vykopal tady svůj. Počkej, ale nedávej si tam prosím resku. Proč? Protože pak to bude zasazovat ke mně. Ne, nebude to, tam máš takovou motiku. Dop. No. Jenže já nevím, jak se používá. Pravým kliknutím. Jakože mám udělat jeden roh. Druhý roh. No a to je všechno. No. A tak to není všechno. Co děláš?
Kámo, prosím, pomůžeš mi. A jak? Však já mám tady svoji resku. Já nevím, ale jak jsi ji udělal. Normálně. Ale jak? Právě kliknutím. Co ti řekne, co? Jak jako nejprve musíš... Jeden bod. A druhý bod. No a však jo? Lomeno. Res. A co to je? Lomeno. Res. Area. Res. Area. Add. Co? Teď jsem vybral za vody, tak co to je? Se na to dneska vykašlu. No. Jeden bod a druhý bod. No, lomeno res. Teď dám, kde add. Musím dám napsat area. Já už vím, musíš dělat res a area. Res area, myslím. Co to je? Co znamená area ID? Dívej, musíš res a potom add. Jo, čekaj, vytvořit rezidenci. Tak musíš dát res create. Lomeno res, dáš mezerník, sere a t. A potom si to ještě musíš nějak pojmenovat. Ale tyhle bloky se mi budou hodit. Hej kámo, z toho si můžu dělat vlastně dům. Kámo, mám tady mega pěkný plácek. Co to je? Hej kámo, právě se jdu dělat dům. Tak, no. A dívej, tam vždycky, když napíšu A, tak se mi to celý smaže. Taky, když napíšeš A, tak se ti to celý smaže. No, Jo. počkej. Lomeno res. A. Ne. Jo. Kam tady třeba mega pěkný dům. Hej. Pokud chceš ochránit dům, prosím použij tyčku k diagonálnímu označení a napiš res create. Tvůj výběr 1 je moc nízký. Povoleno 3 a více. 1, 2, 3. Lomeno. Yes. Create. Loloko. Nebo víš co? Create. Co? Tvůj výběr 1 je moc nízký, je povoleno 3 a více. A co to je? Čekaj, tu jsem nadar nic. Hej kámo, já teď nevím, jestli to, čekej. Jeden bod. Však to nefunguje. Teď tak co ti je? Takže mám velikost výběru 170.
Hej, pojď sem, jestli to. Hej, prosím, dej mi to po A na... Počkej. Počkej. Hej, dej si prosím to po A na mě, já chci zjistit, jestli můžeš tady ničit bloky. Ne. Ale já nevím, jak se dělá reska, pomůžeš mi. No počkej, já to chci právě teď zjistit. Ale já si pak ztratím svůj dům. A já tě k němu dovedu. To doufám. Však či je to jenom hra. Čum, ale zniž mi nějaký. Nemůžu. Fakt? Čekej. Můžu. A kde mám teda já dům? Nevím. Teď si říkal, že mě k němu dovedeš. Však jo, však chill. Nemáš nějaký jídlo? No. Dobrý, já už si ho najdu, čau. Však tady ho máš, ne? A jo, vlastně tam. A já, pomůžeš mi vytvořit resku? A já nevím, jak se to dělá taky. Help pop. Co to je help pop? Lomeno. No, já to tady s let's play můžu. Končím, řekni čau. Čau. A uvidíme se příště. Čau.